jako v nouzi volá Francie. Přece voják, záložák, dítka pláčou, kočátka má, živ a zdrav, se táto vrať, záložák říká, ať přednější je Vlastisláva. A vůl je po holkách, jde jako drak, s pošenáním matky Francie. Kapitán, chcete nahlát, pane starosto? Ale průchod vojska naším městečkem mi nebyl hlášen. My neprocházíme. Jsme tu, abychom vás chránili. Já to znám, teď to slyším na každém kroku, pomáhá se chránit. Řekni mi strát, to se vás chránili. Bez anarchii. Dostal jsem rozkaz ve zvonoklasech obnovit mír a pořádek. To, že králem mezi Francie a svou zemi brání jako drak, když po hnouzi volá Francie, přece voják. Nemůže. Něco bych vypěl, paní Hostická. Ne, to Vládím. Tohle platím já. A jak dlouho myslíte, pane kapitáne, že nám tady nastavíte ten požárek? No, jak víte, to se stalo sem hlídky, platím je klid. No jo, ale já mám jako na mysli, že to tady dáte všechno do pořádku. Jste ostrá, pane kapitáne. Děkuji, paní, děkuji. Tam vy na ty ženský v těch zvonokostech, to zase chodíte? Pane starosto, já bych si teda přál, abychom to tady nezlikvidovali nikdy. Ach, to teda zase ne. Co já bych si přál, abyste to tady zlikvidovali, co nejrychle. A potom. Jsem má dobrou radu. Jsi manžel. Tak, povejte žádně. A protože se vsadil, že není paranáč, mohlo by tady taky něčemu dojít, nějakému maléru. Co pak na tom je, když se voják podívá na pěknou ženskou? No já jen, aby tady nedošlo k nějakému maléru. Tak mě máte, starýho frontovýho bojovníka. Doufám, že mi ukážete brzo tu klíčku, kam se mám nastěhovat, paní Hostická. Jen co tam pan Čapklí? Jo, já jsem se ještě zeptat, pan starosto. Kvůli dispozici mít, jste pro nebo proti farské straně? A proč? No já jenom bych věděl, na kterou stranu se vám dá nebyláru, k něčemu došlo. Ani otická až nezmu. Mně se to nějak nezdá. Prosím, pane kapitáne, můžete se nastěhovat. Pokojíček je to ten nejlepší, co u nás máme. Pokoj a přízemí. Přízemí. Ve druhé patře. Výhledem, aby nic se. Ale mají, hlavně, že je nejlepší. Oběd na po vás, pane Hostický. Den včerejší oběd, to byla pohádka. Potička! Pane
kradla nahoru. Rozkaz. Pane kapitáne, pane kapitáne. Ne člověk, co? Ale... Milionový! A peníze! Jo. Potička! Pane kapitáne? O! Rozkaz. Sami!